Čerstvý příklad záměrně vytvořené manipulace. Základní škola Vejrostova 1 v brněnské části Bystrc. Šestým rokem tam pořádají projekt Postavme se hladu. Učitelé, aby problém žákům vysvětlili co nejlíp, používají videa a materiály organizací, které na místě působí, například od Lékařů bez hranic. Děti poté mohly organizaci dobrovolně podpořit finančním darem. Na školní akci ale upozornila místní facebooková stránka a rozjela se dezinterpretační kampaň. Ta vyústila v usnesení místních politiků, že si, cituji, nepřejí politické organizace ve škole. Víc Jana Gerlová a Jan Novák. Dívala jsem se, která jsou aktuální témata, co se ve světě řeší a kde děti nemají právě ty podmínky, které by potřebovaly. A vybrala jsem znovu vypuknutí nemoci, která se jmenuje Ebola v Demokratické republice Kongo. Do tradičního týdenního projektu Postavme se hladu se zapojila celá škola. Na prvním stupni se děti dozvídali o podvýživě, nemocech, očkování. Četli africké pohádky, malovali obrázky. Na starším stupni se zajímali i o tu nemoc jako takovou. Najdete tady možná někde mikroskopický záběr na tu ebolu, jak se o to zajímali v chemii. Jde o to, aby děti byly seznámeni, že jsou země na světě, kde se mají ty děti daleko hůře, kde prožívají daleko větší traumata, kde jsou odkázáni mnohdy sami na sebe. Škola rodiče předem informovala, že při projektu můžou děti finančně přispět na činnost organizace Lékaři bez hranic, kteří v Demokratické republice Kongo pomáhají. Kdo chtěl přispět, přispěl. Nebyla to žádná nucená akce, byla to dobrovolná akce. V den zahájení se informace o projektu objevila na lokální facebookové stránce Bystrčník s fotografií lodě s uprchlíky a dovětkem. I díky finanční podpoře dětí ze ZŠ Vejrostova mohly lodě Lékařů bez hranic zachránit 79 530 uprchlíků ze Středozemního moře a převést je do bezpečí Evropy. Pod příspěvkem se okamžitě začaly rojit nenávistné komentáře. Chvála bohu, že na té úchylné škole dítě nemám. Dobrá vymývačka mozku. Mně přijít domů dítě s tím, že přispěl na sbírku tohodle spolku, tak mu dám facku, že by nevěděl, kde je. Status má přes 370 sdílení, 525 komentářů, v drtivé většině negativních. A o škole začaly psát dezinformační servery. V Brně na ZŠ Vejrostova propagují dětem lásku k islámu. A o školní projekt se začal zajímat starosta městské části Brno-Bystrc z ČSSD Tomáš Kratochvíl, známý svým vystoupením na akci Islám včera nechceme v únoru 2015. Já jsem proti současnému systému multikulturního soužití. Domnívám se, že pro většinu občanů České republiky je to budoucí ohrožení. Kvůli školnímu workshopu o hladomoru a ebole připravil starosta usnesení, kterému poté schválila rada. Rada městské části Brno-Bystrc zásadně nesouhlasí s působením a propagací politicky zaměřených neziskových organizací, používáním jejich výukových programů nebo organizováním finančních sbírek v jejich prospěch ve školních zařízeních. Jejich zřizovatelem je městská část Brno-Bystrc. Chtěli jsme deklarativně říct, politické neziskové organizace nepatří na půdu škol, to je všechno. Nechápu, co může být politického na zachraňování lidských životů a co může být politického na poskytování zdravotnické pomoci tam, kde se nedostává. Zvlášť pokud jako organizace jsme takřka výhradně financováni pouze ze soukromých zdrojů, nikoli z vládních grantů nebo nadnárodních organizací. A navíc Lékaři bez hranic se projektu na základní škole Vejrostova vůbec neúčastnili. Byli tady fyzicky? Ne. Lékaři bez hranic k nám nejezdí, materiály samozřejmě některé poskytují, jinak nám dávají plnou podporu v tom používat jejich materiály, které jsou na internetu. A ještě jedna věc starostovi vadila. Rodiče se na mě obrátili se znepokojením, že jejich děti jsou, a budu se snažit citovat, nuceny přispívat finanční sbírkou na program Lékaři bez hranic. S tím, že jsou tam nějaké programy. O přestávce vždy požádám starší žáky z 8. nebo 9. třídy, jestli by s pokladničkou obešli školu a děti, které chtějí, mohou tam korunku 10, 50, jak chtějí hodit. Nikdy jsme nikoho nenutili, protože to nemá význam, pak by nechápali, proč tam ty peníze dávají. Já jsem nejednal s žádnou paní učitelkou, já jsem o tom mluvil s panem ředitelem a říkal jsem mu, že by bylo vhodné, aby pro příště velmi zvážil, kterou
neziskovou organizaci si pustí do výuky. Včas jsme informovali o sbírce. Nikdo z rodičů do této chvíle nám nedal žádnou negativní odpověď. To, jestli někdo píše na Facebook, nebo jestli píše na jiné internetové stránky, to je jiná věc. Do toho já nechci zasahovat a nechci kádrovat, jestli to byl rodič, nebo to nebyl rodič. Jakou váhu má vůbec deklarace brněnské městské části a jaký vnímá brněnský magistrát? Toto usnesení má naprosto nulovou hodnotu, protože je to v kategorii, že proti tomu městská část může protestovat, může s tím dokonce i nesouhlasit, ale to je tak všechno, co může. Já se přiznám, že tomu vůbec nerozumím. A pokud by to mělo být vnímáno jako nějaké pohrožení, ty nebo bububu, tak si myslím, že to je za hranicí. A co se týče kritiky organizace Lékaři bez hranic, ředitel školy požádal o stanovisko ministerstvo školství. A výsledek? Z těch dostupných informací vyplývá, že se nejedná o politickou stranu ani o politické hnutí, že se jedná o neziskovou organizaci bez nějaké politického nasměrování. Škola proto hodlá v projektu Postavme se hladu pokračovat i příští rok. Děláme s dětmi celou řadu dalších zajímavých věcí. Já se potřebuji soustředit na to, co potřebují ty děti, a ne co potřebuje nějaký žvanil. Děti se nemají učit jenom číst, psát a počítat, ale mají chodit nebo vycházet ze školy jako vzdělaní lidé, sebevědomí, kteří si umí utvářet svůj vlastní názor. A k tomu přispívají i naše projekty. Nemějte s nimi absolutně žádné slitování.